A zdárek, zdárek lidi, dneska si zahrajeme nějakou hru v Robloxu, která se jmenuje Easy Pet Obby, tak to vyzkoušíme. No. Prostě jsou tam takový zvířata a za ty se můžete morfovat a prostě pak to pochopíte, když vám to ukážu. Takže teď třeba žížalu si vezmu. Já si dám teďkon třeba klokana. Klokan v tomhle tom je dobrý. A nevím, no. Tak si vezmu třeba klokana. No, tak teď jsem spadl. Ale podle mě slepice, protože mi to je tam ukazuje. Tady klokana, takže se mi to taky ukazuje. Jo, tady taky si dám asi klokana, klidně. Vy lidi, můžete si to zkusit i s nějakýma jinýma zvířátkama. Tady taky klokana. Skoro na všechno můžu použít klokana. Možná na tohle ne. No na tohle asi slepici. No teď si dám radši klokana. Tak a teď slepici, hop. Mňau, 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 mňau. Tady má být žížel, ale já si vezmu slepici taky. A, sakra. A jo, tady je tohle. Tak dobře, to je lepší už. Co to tam je napsaný? On to si můžete pak přečíst. A je tady, že bychom mohli zabít všechny. Tady vidím. Tady, ale to nebudem kupovat. O, klokan. Hop, hop, je. Tak na to si můžem vzít asi slepici, nebo spíš Spidermana. No. Když vás bude bavit ta hra, tak si ji klidně zahrajte. Je to celkem dobrá hra. Dneska vyjde ještě video Pet Simulatoru X, ale teď už je docela mrtvá ta hra. O! Hop. No. Tady mi ještě bliká něco takového. Jo, tak si to zatočíme. Něco dobrýho, třeba mythical. To by bylo dobrý. Úplně to nejhorší. Dobře, takže když si dám teď pavouka. Jo, aha. Tady to máme? Jo. Ale ještě mi před videem podle mě padlo, jo. Před videem mi padlo toto. Ještě zkoušel jsem si tu hru ještě. Jestli funguje ta hra. No. Je. Tady to je asi jako co. Hrál jsem to s jedním kamarádem a nevím. On říkal, že ho to moc nebaví. Jako. Je. Tak na to si vezmeme slepici, ale můžeme to i takhle proletět úplně na pohodičku. A tady je medvěd, že to takhle rozbije. Tak to je hustý. Teď si vezmeme klokana. Nějaký malý klokan, předtím byl větší, ne? Napište mi do komentáru, jestli se vám takovýhle videa líbí. A když se vám bude líbit, tak budu dělat úplně nějaký propracovaný videa. Ale dneska ještě začínáme zlehka. Dneska vás to asi nebude ještě moc bavit, ale
protože moc to tady nestříhám, tohle video. Nesestříhám moc. No. Je. Co to je? Ježíš, já jsem tupej. No, se má jít nahoru. Tudy. Ježíš Maria. Já jsem tupej. Je. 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 Co to tady je? Nějaký medvěd. Je. To je dost teda nebezpečný tady, kdyby jsem spadl hned na konci. A to by bylo teda docela málo chtipný. A! Asi slepici si máme vzít, jo, to bude nejlehčí. Klokana? Ne. Pavouka. Zkusíme tohle. Op! Tak to snad ne. Ale mohlo by to asi jít, tak to vyzkoušíme lidi, jo? 3, 2, 1, op! Jdi, jo. Zelená, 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 hotový. Myslel jsem si, že bude furt červená jenom, anebo to bude se prostě střídat nějak. Sice jsem vám trošku napověděl, ale klidně, já nevím. Přeskočíme, tak ne, pavouk, hej. Jo, dobrý, to je dobrý takhle, hop. Dobře, tady slepici určitě, že jo. Jo. Pokud vás takovýhle videa baví, dejte like, odběr a já nevím. Je teda takový, ale jako... takovýhle, jak se to jmenuje, takovýhle prostě minihry mě baví, za chvilku už si můžem zase dát kolo štěstí, jenom doběhnem tamhle a už můžem další kolo štěstí. A jdeme. Co to bude? Úplně to stejný lidi, tak to máme teda smůlu. Napište mi do komentářů, jestli vám padl nějaký mythical. A když vám padl nějaký mythical, tak jste fakt dobrý. Takže mě vůbec nepadl žádný mythical. Zkusíme červenou. O! Zkusíme tuhle. Yes! My jsme to typli. Rychle. O! Tak to jsme nestihli. Ne! Je tady, to je nejlepší na speedrun, tahle hra. Když tady bude třeba 10 lajků, tak udělám v tady tom speedrun, fakt jako velký. Hrozně rychlej. A tamhle nějaký záchod vidím. To bude teda docela... Do záchodu, ne, my padáme do záchodu, pomoc. Je, my jsme to dodělali, lidi. Nebo co? Dodělali jsme to? Jo. Tohle bylo docela krátký video, takže pro další videa dejte like, odběr a prostě čau.